Zdravíte, tady jsou asi Vyruněnci a vítáme pátky. Vás u nového videa. Teďka to nedělalo, hej, bylo to jedno. Trochu nám tady lítá světelnost, už jsme s tím zkoušeli cokoliv, tak se nám nezlobte. Nedá se svítit, takže... Svítí se vidost. Svítí se ti tam. Takže, jsme tady u další ochutnávky. Máme tady několik likvidů, které jsou celkem nový, už jako ale jsou sehnání, a máme tady dokonce 4 likvidy, který Prej, doufám, že ze mě nedělá pospis randu, jsem dostal na ochutnávku od Ospiho. A Prej to dokonce ještě nikdo neměl ani videu. Pozor na to. Že... Je to výrobce Momentík, je to někde napsaný. Vape Town. Vape Town. Toven. Vape. Myslím, že to je teda ta značka, ale pak nebyl zadebil. Vape Town. A přiložím ještě tam do popisku někam. Jo, dáme vám to do popisku. Mám tam odkazy na to nebo nějaký info a tak dále. A ty musíme jako vyzkoušet jako první, ale udělali jsme si takový malý challenge, lidi. Když je taky dobrý, taky velice jednoduchý, ale že jo, každý si přečte, co tam je. A následně řekne jo, toho hruška, ta hruška je ten dobrý, jasně tam třetí hrušku, když si to přečet. Takže my nebudeme řešit, co to je. Nebudeme třeba tady cheesecake. Budeme hádat. Tady je třeba cheesecake New York. My nebudeme řešit, co v tom je, nebudeme to nikdo hrát a zkusíme to uhodnout, jo? Tak začneme tím jehorovým? Yes. Jehorovým, jak víš, že to je jehorový. No tak připadá, je to červený. Jak to říkám, víš co? Kam to je, jak kdyby to bylo posypaný kokos. Je tam červený krém nějaký, posypaný kokosem asi. Chám, a nějaký to, prostě dort. To je prostě ten, jak se to říká, Grange Canyon. Ne, ule, víš co myslím, ne. Angrešť s kokosem. To asi ne, Angrešť v Americe moc nejde. Angrešť, kámo. A to není z Ameriky? Oh. New York. New Yorkská buchta. Tak oni to teda krásně. Vodí to fakt hezky. Podle mě je to 100% angrešť s kokosem. Až to ochutnáš, tak mi řekni, jako to nepoznáš takhle podle zhledu. To nepoznám, ale... Jako... Angrešť může být třeba i zelený, jo? Angrešť zelený, jo, to jsem ještě neviděl teda. Jo. To musí být nějak plestivej. Láčes. Hodně láčes. Hodně láčes, takže to je hodně dobrý. To je reálná, reálný tvarhový dort, ale fakt tvarhovej, ne jako nějaká buchta, aby se neřeklo. Tvaroh krém, já nevím jestli jahoda, jahoda je jedna, tohle je ostřejší než jahoda, ale podobná ostřejší, že jo, je to takový ovoce, vole, nevím, jakoby se... A já už jsem to někdy jet. Ale už jenom takhle, když to z tebe cítí. Já už jsem to někdy jet, ale podle toho ovoce 100%, ale teď si no nebavím se, co to je. Jako jahoda, ale ostřejší, výraznější a taková... Je to tak krásně sladký. Ne přeslazený. Já nemůžu to... Toho ovoce fakt jako nevím. Počkej, je to takový záhadný. Hodně záhadný. Jo, jak se tam dostanu? Jakoby... No půjdem tam. Já nevím, co to je, ty vole. Já se vzdávám, to nejde. Je to sladký. A podle mě to je něco agátový, já nevím kámo, fakt nevím. Ty vole, není to moruše? Moruše, já vím co myslíš, ale to mě to prostě ale to mi připomíná moruši, teď jsem moruše. Vzpomněl. Není. Já nevěřím. Ticho, točíme aut. Já nevěřím. To točíme a půjdem pak tam. Ale asi jo, moruše, nebo jahoda s něčím. Nemám tušení, každopádně, hele, jak to hodnotíme? Musím udělat nějakou jako sestavení. Chuť 10 z 10, kámo. Ale budou jiný, takže... Jakoby zrovna z téhle chuti jako takhle co... Jako jsem z ní takový odvařený, jo. Takže to abych dal... Nedám 10, tak dám 7. 7,5. To ne, jako klidně 10, když tak dáme... 10 nedám. Všaký pošupneme zpátky, ale... Protože nepoznám chuť, co to je, kámo. Když všaký pošupneme zpátky, protože... No, nebo tak. Zatím jako fakt jako na 10. Jako druhý ochutnáme... Hele... Teď si nebudu tvářit, že nevím, co je ve štrůdlu, že tam jabka, jo? To je jako sorry. Takový. Takovýho debila v té hrát nebudu. Co je v jabkách? Ne, na stranu avtána. To byly hnuji. A to bude spíš jablečný než štrůdlo, jí bych řekl, podle vůně. Jakoby co já si pamatuju, tak moje maminka teda dělala štrůdly s mletým masem. To je slaný štrůdl. Ano. To se fakt dělá, já jsem si dělal sem. Jako nevím, jestli s mletým, ale jsou slaný štrůdly. Dává se mi slanina, šunka, fakt, zabalí z toho, to je to fakt dobrý. Dobrý, ne? Výmý, vynikající. To bych se říkal. Taky láčes. Ty byly ty samý láčovky tady. Počkej. Ten štrudl bude chtít 100% aspoň týden vyzrát. Je takovej nevýrazný, jo? Ne.
No je strašně dobrý. Cítím dobrý jabko. Já cítím jabko teda. Cítím jako náznak těsta. A náznak těch, toho listového těsta. Trošičku, fakt nepatrně, malinko z kořice. Ale až se to trošku vyzraje, tak ty schutí jako více promíchá a bude to zajímavější. Nebo jestli by to nechtělo promíchat. Ne, to je v pohodě. Ale tyhle ty likvidy jako buchtovky chtějí vyzrát, vždycky. Jo, a jako myslím si, že minimálně 14 dní. Ale i takhle je to fakt strašně dobrý. Není to vnucivý, to se mi líbí, že to není přestřelený. Sladký, jemně. A opravdu štrudlový, bacha, já jsem dala pár kapek jenom. Při jednou se můžeš dát klidně. Já v tom mají cítím, víš co, chuť toho moučkovýho cukru, co je na tom. Jo. Ale to není cukr, jako jo, cukr. Jo, až teďka mi to nedá jazyk. Ten moučkovej. Ale ty to dělá ten likvid. Hej, tak fakt, jak, opravdu, jak ten moučkovej cukr je úplně jiný než normální, že jo? Jo, a to cítím. A já normálně... Tak kdyby se fakt kdo pustí dával. To měl až na roce prostě. Hej, tak tohle je dělo, ale. Je dobrý. Tohle až trošičku vyzraje, tak to bude... To bude dělo. Milion z deseti. Teď je to 10 z 10, ale zatím máme dvě desítky, jo? A to teda čujem. Tohle je opravdu... Je ten štúdl. Tvoje... Teď ještě furt ten cukr. A jabko. Mamo. Šlupku jabka nebo něco, nevím, ale strašně dobrý, tyve. Tak tohle se povedlo, jako, to fakt jako dělo. Dáme si kapucíno? Máme si kapučíno. Kapučíno Miláno, hele. Nebudu, asi to nebude jenom kapučíno, určitě v tom bude nějaký přídavek a to my nevíme, jo. Voní to fakt jako kvalitní kapučíno, ale kvalitní. Ne přeslazený, žádný frappuccino. Tak tady si v Itálii, vole, tak co chceš. Presto. Pasta, ty. Piccolo. Víš, co je piccolo, ne? Ne, nevím, co je piccolo, ale vím, co je kapa. Kafe. Vím, co je kapa. Kapavka? Ne, kapa. Ty pičo. A to se vyplatí. Tohle tobě chutnat nebude určitě. Tobě to určitě chutnat nebude. Fakt? To je kapučíno, který není oslazený. Ale je tam krémová pěna. A jako je to trošku sladký při potahu. Yes. A potom tam je ta hořká, ale kvalitní, lehce nahořklá. Chuť zrnkové kávy. Může být. Ty píčo. Po ránu si dáš. Tohle miluju úplně tenhle ten likvid. Ty vole, tady to nenávím. Na to se vysel, rozbudeš, to je důležitý mluvení, že jo. Kdo se dva debily, jak tahaj, vole. Tohle to je nejlepší likvid, co jsem měl, kávovej. Kávovej nejlepší likvid. Kdo má rád kafe? Kdo má rád chuť kafe, samozřejmě, jo, pozor. Není to sladký kapučino, je to opravdu nahořklá káva, ale s tou krémovou pěnou kapučina, to je dělo. Ty nejsi kafa, přesně, to tebe dnes neřekne. Hele, takhle. Nejsem kafař, já jsem kapučínář. Já piju jenom kapučíno. Jenže, pozor, ty piješ ale tady to... To tvoje tři v jednom není kapučíno. Já piju Jacobs. To taky není kapučíno. To je kapučíno. To je přeslazená sračka, tohle je kapučíno. Tak lidi, napište mu to tam do komentářů. Když do Itálie dostaneš kapučíno, který je hořký a musíš ho osladit ty. No, jasně. Ale klidně, hele, trochu svítku. Ale tady ale pozor, to je kdo, pozor, hořký. Ale pozor, kdo by chtěl, tak si kupte na mé svít, což je sladkost do tohohle a můžete si přikápnout, no problém. Mimochodem, můj Instagram svít po tržičko 2.a. Gej zasranej. Ale víš, co mi je zajímavé, kapučíno by nemělo být ani trochu, vole, hořký, je to kapučíno. Jo, ale jasně, ale ty neplit si kapučíno s nějakým práškem, kapučíno se dělá z zrnkové kávy. To, co tady prodáváš, to je zase kapučíno, ale to, který znáš ty tady, to není jako, že to je fakt kapučíno. Rozumíš? A tohle se taky hodně těším, toto je Havana. 10 lidí, 10 chutí. Počkej, toto je tabáko, ty vole, já nevím, jsem tam nedal trošku silnější. Tam je to další den, tak já jsem dal, myslím, 6 nebo 9 dokonce. Musíš zabít. 2 nebo 3 nikotiny. Musíš zabít. BF, jo, bobila mám čisté to. Jo, musím být atomizer, co? Na začátku, já jsem debil. Tak je to... Počkej, zrovna tohle. Dot RDA mod, 22 a Flash Air Vapor BF1. Dělali jsme to o tom i videa. Mám jo, najdete oba dva, všichni na tom najdete u nás na kanále samozřejmě. Toto je Havana Rum Tabako. Rum, ty vole. Takže asi rum s tabákem, pravděpodobně. Tak to bude něco pro mě. Ale podle vůně to bude ale... Samozřejmě a více se nespálíme hubu, viď? Počkej, to je... Ale podle vůně to každopádně bude rum. Kvalitnější rum, ale. Jo, takže to není ten božko, co piju. Ty sračko, ty vole. No pak to vůbec mrzí do ruky, na tož do huby, ty vole. Ale teďka si urazil asi půlku národu. Tady. No právě, ty vole. S radostí urazím každý, kdo pije božko. Přijďte sem, ne, ne, on... dávám adresu. On byl kdysi dobrý. On byl furt dobrý, kámo. A teďka je to odpad. Není, je furt dobrý.
A ještě k tomu za kilo, co chceš? Dáš si paňáka a potáhneš si cígo, to je ono. Fakt? Dva prásky, tak jsem tam měl, dva, tři prásky. Počkej, mám to tát jako do dmot? Ne, jako cigáro. Jako cígo, dobrý. Jako cígo. Byl silnější, no, ten jako tým. Já se kvůli tomu neucítil ani chuť. Jo. Děláme to. Já si myslím, že to fakt jako jdou, jako když si dáš cígo a k tomu si dáš pánáka. Ale zajímavé je, že jsem fakt tam necítil ten rum, ale cítil jsem tam jenom takový lehký nádech, jakože fakt jo, hodně lehký. Jo, no, lehký taky trochu vyzrát, víš. Jo, ale to cígo, jakoby ten kous, tam jde vám jo, jako cítit. Cítit to by, opravdu, jakože... Tam jako fakt cítit. Jako to, ale kvalitnější, když nějaká tadyhle... Určitě je to kvalitní, jo. Je tam vidí, jo, no, jsem to dobrý. Tak, na tohle se strašně těším. Vidičky. Toto je pistáciový a nevím, jestli tabák. Asi ne. Tam pistáciový. Podle mě to je tabák. Tabákovka, ale pistáciová. Tam to dodajelka a pak dojem telka. Jednoduchý. Jako mění to úžasně teda. Nejlepší hlavně likvid, co může být, tak je, když mám voní, ale ještě líp chutná. Jo, a tady to jako pozor, ta nová řada byla jako ten případ. Jako zatím, pozor, všechny čtyři likvidy jsou na desíce. To mě třeba ne. U mě. To kapučino, u tebe to kapučino je někde v prdeli, to je jasný. Prdeli. Ale pro toho, kdo má rád kafe, tak pro něj bude taky na desíce. Ten štrudel je takhle jakože půl na půl zatím. Ten New York je 100% desítka, kámo. Ten jo. No a tam to, já nevím, ale teďka je to pistácie, tak uvidíme. A to pistácie mám rád teda. Jde tam cítit ta pistácie? To bude to taková ta svěžejší chuť. To bude tabák s pistácí. Tabák, že jo, já jsem si to myslel. Už ale zajímavý. To, jak to vypadá. Protože tam pak ještě dám jeden booster. Já jsem to myslel, že tam byl nějaký mínitý váze, víš. Jo, tabák, rozhodně. Tabák, jo. Takže MTL-ko, počkej. Ale necítím tam pistácí, jenom jakože úplně slabě. Lehouce. To pistácí chce vyhrát, jako to si bude. Ale počkej, MTL-ko zkusím, nebacha, a ty nedáš vatu. Yes. Tak 5 z 10. Jo, ty pičo. Co to je? Ta pistácie, ale femtelku. No, tak to bude... Jiné, viď? To je každým. Ten tabák je tam úplně reálný, ale úplně reálný. To je cigareta normálně. A pod, jako když si dáš cigaretu a předtím si kousnu pistácový oříšek. Yes, yes, kam. Mare, tak tohle v MTL-ku, to je neskutečný dělo. Já jsem vždycky zacuckal, protože to neumím správně jako to. To zbyt zvyknout vlastně. Je přesně tak, ale jako... Tohle je fakt dobrý. Jo, tohle je tabákovka, to je vynikající, není přeslazená. Hodí se. Hodně dobrý. Fakt jo, tohle by strašně chutná. A tabákovka další. Jo, počkej, hodnocení. Jo, tady to, hele, já bych tomu dal tak 7/10. Ale co se týče chutí, tak taky 7-8, ale jelikož. Tohle vím, že nebude problém vapovat celý den, tak si to dám na resítku, protože vím, že to bude moje jedna z oblíbených. To se ti nepřekouří. Nepřekouří se tím, no. A to je u vaperský hodně důležitý. A bys potom za den, vole, to celý nesežral. Já to vidím tak na 4 dny, no. Vejď, já si to taky myslím. Tady máme zase tabákovku, Don Cristo. Don Cristo. To asi jenom tabák. No, tak to tam dej. Šňupák tabák. Šňupací tabák. Hele, jednou jsem měl ten tabák, co dáváš, jakoby... Šňupací, no. Kámo, mi se z toho tak motala hlava, já jsem měl ten nejsilnější. Čím jsi poštářek nebo do nosu? Poštářek. Jo, to je hnus, no. A ještě ve vlaku, mi se zvedal žaludek. Na to tak měl rád. A ještě se mi tak, a on mi dal, vole, to nejsilnější, co je, kámo. To číslo, já nevím, jaký je, ty vole, 8, 9, já fakt nevím, 12, já fakt nevím, to bych kecal. Ale já jsem to v prdele. To je takovej... Kámo, já tam cítím... Víš, jaký tabák? Ten, kámo, ten, co se prostě nekouří a je strašně levný. Vůbec. To vůbec. Doutníkovej až. Že to je dobrý? Doutníkovej, hutnej a trochu kořeněný, jakoby turecký tabák. Ty jsi někdy kouřil turecký tabák? Jo, v Turecku. Ty jsi byl v Turecku? A Marku. Tak to musí mít pěkný hůlky.
No, dostat strašně to není slavný. Ne, to věříš, že v filmách to fakt tak jako není. Bohužel Turecko oplývá i takový většinou jako... Hodně tam takových těch mužatek. Ale tohle mi chutná. A ten varu cigarety je pota. To je pro kuřáky. To je fakt jako silnější cigo. Ubalení z kvalitního tabáku. Podle mě. A každý máme jiný chuť buňky, že jo? Ale tak oprava. Tohle bude za tři dny v piči. Takže takhle. Já bych to chtěl strašně srovnat, vole, když si ubalíš do papírku bez filtru cigo. Ale asi dobrýho tabáku. Jo. Jakoby jo? Takhle rozhodně to takhle... Když si koupíš protože... tabák třeba za 5-6 stovek. Přesně. A opravdu beze všeho, dobře se ubalíš nějakého fakt tenoučkého papírku. Nebo do fajfky. Vnímky prostě, abys tam měl ten papírek. Už tam mi sedí. Je? Je, tak je, tak jsem to... Jo. Jakoby je to vážně doutník. A je to dobrý. Takový něco mezi doutníkem a cigárem možná bych řekl. Fajfka, fakt jako fajfka. Ale jako strašně mi to připomíná balenku bez filtru. Jako když si ubalíš třeba... Tím potahem trošku jo. Winston nebo něco takového, ale jakože jemnější. Lepší. Jemnější a chutnější. Yes. A hele, namícháme tam to a tamto, já jsem to chtěla naší liga, jo, ale to... asi jo, ne. Bysme mohli. Já mám prázdnou flašku, ale. Dáme, máte to jako bonus. Počkej, nebylo by to lepší ukazovat jako přímo, aby to, víš. A tohle se taky těším. Viděli. To je tabákovka, jo, je to aroma, tady mám prázdnou flašku. Takže uděláme domácí bonus, protože nám začíná kapat. Yes. A nejle bych tady zředil moje likvídky. Mm-hmm. Nicméně, nějaký závěr, hele. Závěr. Nová řada je famózní, jo, tyhle ty Vape Tone jsou fakt skvělý. Já ještě vám říkám, jestli poukneš tě na ne, ty jsi makon správný název, jsou dělový. Je to Vape Town, ale... Kdo má rád kafe na deset v té kávě, kdo ho nemá rád kafe, teď nemyslím kapučino, ale fakt kafe, turka, hořkýho, tak to si nekupujte. Ale to ostatní, ten cheesecake je skvělej, ta Havana s tím rumem, to je dělo. A ten strudel, kdo má rád strudel, je taky dělo. Jo. Nic z toho není přeslazenýho, nic vám nepřestane za chvilku chutnat, nebude mít, víš, jako... A hlavně to, co to tam má mít za chuť, to tam to má, ale jako neskutečně reálně. Neskutečně reálně. Co se děje, protože kolikrát jsme kupovali jako likvidy a hele, já jako někdy jste se trefili. Ale ještě zkusíme tohle. A většinou jste se trefili a někdy ne. Někdy jo, jste jako... to bylo až smutný, jste si říkali no, jako třeba ta leštěnka, no. Se to. Jo. Tej vole. Jsme měli kokos něčím, lidi to mě chutnalo jak vomítka. No, jakože ale bez, máme někde ochutnávku na to, jo? A to jako, tak ono to vypadalo jako leštěnka, ten jako nějaký přípravek opravdu na leštění. To vypadalo a to jako jsem teda jako ochutnal. A první potahčovač nebyl špatný a pak jsme zjistili, že jsme tam měli zbytek likvidu z předchozí ochutnávky, takže to bylo takový film, ale jo. A je, to jsme nenatáčeli zrovna tady, to jsme byli zrovna... Jo, je to tam natáčeno. Jo? Tak, no co myslíš? Jo, já vím, co myslíš. Ne, to jsme natáčeli. No, to natáčeli. A tady Roman, takový chytrej, jakoby chlapčisko. Já to nemůžu. Yes, jsme dostali jakoby, nevím, jak se jmenuješ, ale zrovna díky. Nagi. Yes, Nagi. Mr. Nagi. Dostali... Prostě hele, my jsme dostali toho hodně, jo, ale yes, to bylo jasný. A byl mezi tím Liquid. A já jsem myslel, abych to upřesnil, abych nebyl úplně zapomněl blbce. Že mi dává něco, prostě co mu zbylo, na ochutná, hele, tohle je fakt dobrý, ochutnej to. Jo, prostě, a ono to hlavně, když máte ve 120, opravdu 3/4, tak to není aroma, ne? Tam to bylo hromada, víš co? Jo, ale bylo to takový, jakože takový bustík, no, celkem. Ale... To byl nekonečně silný mentol. Jakože dobrý mentol. Když pak jsme to spravili, jo. Byl to fakt dobrý mentol. Co se ale silný, ale jako spíš takovej... Mentol, ale jakož vejkačkovej, takovej... Takovej mentol, jako kdyby si skoupil pití mentolový, kámo. Nebo hodně silnou orbitku. Nebo tak. Takže jako jo, v létě, proč ne? No, já teda mentolu nemusím moc. Přesně. Ale vemte si, že si dáte čistý aroma. Do DL-ka. No. Na 50 vatech. Ty vole. Kámo, jsem půl... Čekalo jsem kašlal hodinu. Minutu, dvě, kámo, tři. Ne, to víc. Jako, to největší, ale hodinu jsem pokašlal. Jo, ty vole, jako furt, ty vole. Já jsem myslím, že jsem spál krk. No. Hubu, všechno, to bylo strašný. A on ještě... Ale poslední likvid. Yes. Jeden booster potřebuji. Booster, tady. To má být nějaký cream, když jsi to správně. Cream? Je to napsáno cream. Jo, cream. Jo, než si to dál, jenom cream prostě. Nebudem zkoumat nějaký blbosti, co v tom. Prostě jenom chci jako, víš, nějaký základ. A to je poslední likvídek. A uvidíme se pak u dalšího videa.
To jsem měl říct až na konci až. No a to pak zapomenu, víš. Tak kocnicku musí vymačkat, vydojit. Tak. No, je to tam. A je to. Ty vole, vyrostl se náč. Potichu, prosím. Tak, dolejeme bázičku. A uvidíme. Budu teda znova, jestli mě nasereš. Tak. A uvidíme, no, já jsem mám tyhle, tyhle to voní hodně sladce. A já úplně přesně z ní likvidy tolik nemusím. Já jo, já milu. Hlavně jsem víc, co jsem měl ten krémový, kamo, z toho jsem v piči i ty. Krémový? Yes. To, já už všichni to lidi nevím, bylo to bylo takový, ale bylo to turbo, jsem to měl. A bylo to takový v malinkým. A bylo to zlatý, jak jsme dostali. No tež, jo, a jsem řekl, ale je to i video, že jak jsem zkoušel jako poprvé, jako to kuřák, bude. Jak jsem... Jo, jo, já už nevím, co tam bylo. Yes, ale nevím, to bylo tak dobrý. Jako to bylo zrovna dobrý ty, ale už nevím, co to bylo, to bych kecal. Tam byl přehnaný. Jo, tam byl ten koláč, nebo něco takového. Nebo buchta. Jo, jo, ale to bylo teda přehnaný. A to bylo z toho kečeru namíchaný snad, ne? To já vůbec nevím. No, naprosto zřetelný jahoda. Fakt? Mhm. Jde to i cítit? Hodně. Krémová. Cukr, jahoda, krém, tvaroh. To je jahodový cheesecake, který je posypaný na hořkým kakaem. Je tam cítit, ne? Jo. Vážně? A to není vůbec špatný. To je zajímavý. Že jo? Kakao nebo něco na to způsob, nebo kakao, nějaký chlas trošku. Ne, je tam kakao, kámo. Je? Ty vole, já se sem nevejdu. Jak to já to vytáhnu? Je tam kakao. Já hodu tam zatím necítím. Já jo, ale jako, to je první při potahu. To je hoda, hned první. Takový nářez. Jo. A potom už vydecháváš a cítíš takovou tu... Tady je kakao hořký a možná, že na trošku nějakého alkoholu. Jako flambovaný jahody na rumu třeba. Jako flambovaný jahody na rumu, něco na ten způsob. Jako já bych spíš řekl, že to je něco... Něco kávovýho. Jakoby fakt je to něco... Takový kávový. Jahoda... Kakao nebo káva na tom dortu. 100% je. Krém jasně dort, takový to klasický. A ještě něco vzadu. Mně je tam něco schovaného. A to bude chtít vyzrát. Yes. Aspoň 14 dní. Spíš tak víc. Na to, že já nemám rád třeba jahodový, protože jsou přeslazený, tak to mi vůbec nevadí. Není to přeslazený, já ho není, není. Hned na poprvý, pak zmizí. Ale jako v dortu, jako pečenou jahodu, už jakoby yes. Upravenou už teplně v tom dortu, že zapečete prostě dorty s jahodama. To je na začátku, zmizí a pak postupně na to budou ostatní chutě. No, to ukončíme a uděláme doma ten bonus. Yes. Tar. Dál lidi.